Jako to tam budeš dělat, co tam mám jako dělat? Co to mám dělat? Co to mám dělat? Co? Jako to dáš, jo, na TikTok. Co? To tam dáš ještě zvukem, jo? Jdi na party klub, ne? Ukaž svůj barák. No ty. No krásný, co? Pěkný. Ukaž nám ho tu. Ukaž svoje auto. Ještě nemám. Ty malá princezničko. It's queen. Ukaž nám, kolik máš peněz v trezoru. Dost. Počkej, byla jsem už tady, asi byla, co? Jo, asi no. No, máš to?